správně. Je to úplně nový mezinotový byt, ale v reálu. Je to dům v radové zástavbě jako většina domů tady v okolí. Jedkáka a 158 metrů čtverečních podlahové plochy ve dvou podlažích s terasou, zahradou a parkováním pro dvě auta. Takže žádný drobeček, ale místo, kde budete rádi trávit čas. Vše tady voní novotou. Kompletně vybavená kuchyňská linka s prostornou přilehlou komorou. Koupelna je v každém patře. A francouzské okno vedoucí na terasu tomu dodává tu pravou špetku koření. Stačí se jen nastěhovat. Povolit úzdu vlastní fantazii a vykouzlit domov, na který budete právem hrdí. A teď to nejdůležitější. Má naprosto perfektní polohu. Bezpečné místo, kde můžou nejen děti dovádět celý den. Jak za domem, tak klidně i na ulici. Tento domov plné parádě najdete na mé webu. A ještě vám řeknu něco o obci. Mějte se krásně, Zdeněk Čiháček. Jezeřany Maršovice. Obec ležící na úpatí Klumovského lesa. Tento název je spojením dvou obcí v jeden celek, kde došlo ke spojení také všeho dobrého, co tyto obce měly a nadále mají. Tradice, soudržnost a tvrdá práce formovaly místní obyvatele a proto se zde žije dobře mladým i dříve narozeným. Poznáte to, když zde strávíte nějaký čas, ochutnáte místní víno nebo zažijete atmosféru různých společenských akcí. Těším se na viděnou, Zdeněk Čiháček.